A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dan Bárta. Dan Bárta tady byl hostem asi před 9 lety, jak jsem zjistil, což je teda hodně dlouho, ale já na to nezapomněl, protože myslím, že to byla jedna z nejintenzivnějších diskuzí o váškách, která se v českých televizích odehrála. No. Vy jste se mezi tím vypracoval ještě na daleko lepší pozici, pokud jde o ty vášky. Je dokonce váška po vás pojmenovaná? Je. Nebo váška, nebo oni tomu říkají jinak ještě? No, je to šídlo. Šídlo? Šídlo. To je takový. Prosím vás, řekněte nám sem ty vášky, protože to víte vy, když jste tady jednou za čas, je škoda to promarnit. A to je ona. Ne. Ne? Tohle s shodou okolností je váška, která se jmenuje Leucorhynia caudalis. Jakže já jsem malinko, mě to ulítlo? Leucorhynia caudalis. Leucorhynia caudalis. A tohle je váška, kterou jsme s kolegy Alešem Dolným a Tomášem Blaškovičem a Matoušem Kůdelou poprvně zaznamenali na Slovensku. Takže vlastně jsme obohatili checklist slovenských vážek o tenhle druh. Jste jí jako objevili, že tam žije? Do té doby vůbec nevěděli, že tenhle ten druh tam na slepých ramenech Dunaje žije. No ale vy sám fotíte, že jo, vážky, no. Měl jste výstavu dokonce. No, to je moje. To je vaše? Mhm. To je krásný, ne? Dělám, co můžu. A počkejte, a kde jste to fotil? Tohle to je Sumatra. Na Sumatře? Tohle je na Sumatře. To je centimetr 1,2, to je takhle malinký šidelko. Čili vy letíte na Sumatru a tam potom... No. Tam potom... Okolo je Sumatra a vy... No ale ono to nikdy... Ježiš, tohle je krásná. To je Čína. To je z Číny. To je z Číny, jo. Archineura incarnata. To je největší... Jak tam byla ta modrá, tak to je ze stejný party, ze stejný čeledi. Jo, a to ale vypadá, že je taková nobla. Takovýhle kus. Jako, jak bambusový má... lesy, potoky. Jo. Hmm. Tohle je Argia gemella. No a ta má úplně takový jako klacík. Má. No a nemělo by se jí to odlomit, aby mohla lítat jako? Nebo že tak to... já myslím, že tím spíš jako vyvažuje. Vrtulník má taky klacík vzadu. No dobře, no ale tak vrtulník, no podívejte, to jsou všechno vaše fotky, že? Jsou. Jsou ale krásný to teda. To ne, oni jsou krásný, opravdu, ale zase, a tahle je odkud třeba? Tohle to je francouzská Guajana. Francouzská Guajana? Mm-hmm. Čili vy, když chcete takovýhle vášky vyfotit, tak to znamená většinou dlouhou cestu? No. Protože tady v Evropě... 3 týdny. Tady v Evropě jenom když v letě. To Slovensko byla klíka tohle je trošku. Taky platyknemis. Teda platyknemidit, to je jako pera, ale taky má ty široký hodně. A tohle je tráva, jo, nebo co? Tohle je nějaký. Jo, klactík tam, no. Na tom je. Prosím vás, a kromě těch vážek už nic jiného vás tak nebere asi. Ještě mořský koníci, jako tvar. Podívejte ještě. No. A co je tohle? To je nějaký starý nářadí, nebo co to je? Ne, to je zvětšený ten její konec. Tohleto? Ano. Aha. To jsou přívězky, samčí přívězky, a protože jsou velmi důležitým určovacím znakem, tak vzhledem k tomu, že jsem tohleto naskenoval s Alešem ve francouzský Guajaně, nevěděl jsem, co to je za druh, aha, tak jsem to poslal chlápkům, který se v tom vyznají líp než já, a to zvětšil jsem jim to, tamhle mám měřítko, to je centimetr, jo, aha. A tadyhle jsem jim to jako zvětšil, aby bylo vidět, co to jako je. No dobře, ale ona se nedá vzít do ruky, že jo, nebo dá? Dá, za křídla krásně. Jo. A může pak lítat, když ji pustíte? Úplně, to není motýl. Jo, no. Jo, bojím, že u motýla opustíte a on padne, že? No nemusí, ale nebo tak, většinou se, tak se jako otřepe, ale váška ne, to má. To je tvrdý ty křídla docela. Jo, no. Takže to může... No jo, čili vy musíte udělat ohromnou cestu, tak abyste teda se dostal tam, kde jsou, protože tady to není, když, jak říkám, to Slovensko byla klika. A jo. V Česku jste nenašel nic? V Česku jsem nenašel žádnou jako řachu. Takovou, že bych úplně upadl. Ale já tady mám pořád, ve stole, pořád. Když mám chvilku volna, tak já tady mám vášky. Jasně, no. A... Já když mám chvilku volna, tak si je prohlížím. Zasněně. Jo. Víte, já jsem takovej plachej váš kolok. Jako, jo? No takovej plachej, protože já... najíždí jako. Já, no najíždí a já jsem nepokročil. Já za těch 9 let furt jenom čumím do těch vitrínek. Rozumím. Teď ty nápisy už dneska nepřečtu, co jsou u těch vážek. Já vám to takhle ukážu, aby to viděli taky lidi.
To tady mám takhle. Jsou tam. No, pane Barto, když jsem na koupališti v plavkách s rodinou teplo, teď tohle letí rodinou, ke mně, no. Tak já si neřeknu, je, hele, to je kurdule gasteride. Heislerer! Bengo! A může jít do toho. No a pak do futrálu. Teda sem ne, tady jsou ty, kteří nedostali, jako, ale... že jo, kde mám ten čas, kdy si mám říct, jako, já si ji prohlídnu, nebo v tom letu to nejde, ne? Tak některý tak přizastavěj, zvlášť u vás. Jo. Jako, že zbrzděj ve mluvu. To znám z televize. No. Ale, no ne, ale vy třeba, když na vás takhle letí někde, tak co vy děláte? Co vy děláte? No, snažím se zachytit co největší množství všech určovacích znaků. Co nejkratším čase. No, ale oni některý do vás děbnou někdy, ne? Ne, vůbec. Váška žádná. Nikdy. Proč? No, ono já nepoznám, že to je váška, že jo? Žihadlo to nemá. No, to je hezký, ale... Nepatříte mezi okruh možných potrav. Zatím. Chovají se některý tak jako komenzálně. Vlastně v podstatě jsou užiteční. Když si představíte sebe sama, no, jak sedíte u nějaký vody, tak přitahujete komáry a mouchy. No, to vím dobře, no. A okolo toho mraku, těch komárů a much, se může stát, když budete sedět u té vody dostatečně dlouho, tak se může stát, že se okolo vás ještě udělá mrak vážek, mm-hmm, který budou jaksi využívat toho, že vy tam agregujete tu jejich potravu a budou lovit ty komáry. Takže když tam vydržíte dostatečně dlouho, tak tam budete mít okolo sebe hodně nažraných vážek a už žádný komáry. Opravdu, a vyžerou je úplně? No tak minimálně trošku vyplaší, nefunguje to úplně dokonale. Komáru je spousta, vážka toho moc nesežere, ale funguje to. No, že bych si je koupil domů na chalupu třeba v létě. Že bych měl pokoj plno vážek, tak pojďte, hajzlové. Ja? Vykopejte si rybníček na zahradě. No. Nechte ho 2-3 roky jen tak jako být a určitě se tam nějaký ten běc, dipter objeví. No, objeví, ale komárů tam budou miliony, že jo? Když ho nechám 2-3 roky bejt, to jezírko, rybníček, to úplně bzučí pak večer. S váma je to těžký. No ne, tak já kvůli jednomu bejci budu celý poboranej řvát, kde seš? No. Tak byste mohl chodit v nějakým záclonovým oděvu tam, no, po zahradě ještě. No, ale když vy takhle znáte hmyz, tak je to stejně nevyřešený s těma mouchama a s komárama, zejména s komárama, ty různý odpařovadla, tak to je k ničemu. Jako likvidace komárů, no, jako trapičů. No jo, no. No tak jako trapičů, no tak vy máte na ně nějaký vlídnější pohled? Tak jo. Jo. No. Tak jo. Oni jsou primárně, jako představte si, že vyhubíte všechny komáry. No. No tak jako v tu chvíli vyhubíte spoustu potravy pro jiný zvířata. No já vím, a tím tak pádem hledá jinde něco. Zakouká jako... vlašťovička chudák, nebohá, lejsek, ptáčci, zpěváčci, hmyzožravci. No nevydírejte mě citově kvůli komárům, ale... Dobře, on ruší nejen bodáním, ještě bzučením, že jo? Bzučení je horší. A hnusný je, že vy víte, když bzučí blízko, že přijde bodanec, takže jste ve stresu, ale není... Ale zase se pod něj můžete ladit, protože samice hladového komára, ten tón, který bzučí, tak je 440 kg, což znamená A. Počkejte, ale on když mě vlítne do pokoje komár, jak on se tam dostane? On letí za bzukem? On letí za COčkem, za teplotou, za pachovýma stopama. No a třeba, když ho lákají moje pachové stopy, tak když tam budu pouštět Ačko, toho neodpudí. No samici... To si vzuď z praďochu, já tě tady samice, jasně cítím. Samici je Ačko jedno. Samice bzučí A a pije krev. Samec poslouchá A nepije krev, saje nektar. Čili samec mě nevadí vlastně. Ne. Chudák, on nic takového špatného nedělá. Samec se baví na květech. No tak jak to bejvá. A ona tahle bzučí a ještě bodá. Aha. A teďko ona, když bodne, tak co udělá? Natankuje. A teď s tím letí domů jako, nebo co? No a použije to vlastně tu krev k tomu, aby nějakým způsobem, dejme tomu, uzrály vajíčka v ní nebo něco takového. A co kdybych třeba byl hodně nachlastaný? Že byste ji ožral? Že bych ji jako tímhle, že by se bacila o dveře pak. No, nevím. Nebo že bych si dal nějakou látku, že... No ale to už je pozdě, když jsem bodnutý. No tak používaj se to. To by ty... byla taková hezká bakalářská práce, že byste se tak 10x za týden zlískal jako motika. A čekal. A s nějakou kamarádkou byste chytal všechny... Počítal bodance. Chytal byste ty samičky. No. A pak byste je nějakým tunílkem pouštěl a kolikrát narazí. A pokud by tam infikovaná, nebo respektive ožralá samička narazila víckrát, tak byste mohl udělat statistiku takovou. A vlastně výzkum, vliv chlastu na komáří samice.
Ožralé komářice existují. Signifikantně tady to potvrdil Krausian. A... Krausian v rámci studie, kterou dělal s Blankou. Ale dobře, ale používají se ty odpuzovadla, takový ty krémy, že jo, nebo teda ty... No. Na, no, ale tak to komára by mělo odpudit tím pachem. No, teď jo. No. Tak on vlastně ten komár, jako když si vezmete, jak je malej, tak on se vlastně v podstatě tady na tou kůží vnoří do toho oblaku toho COčka, kde je daleko ještě větší vlhkost a ještě jako jiný pachy a on tam jako vleze do takového aerosolu a buch, teď se tam potopí. To popisujete jako dřinu takovou? Víte, to skvělý vlastně. A COčko, co myslíte, jako kysličník? Nebo kysličník uhličitý. Kysličník uhličitý. A to jako to je atraktant. Tam, kde je víc kysličníků uhličitýho. A to já mám na ruce jako? No tak teď to vlastně jakoby vydechujete a jste v takovém oblaku jako CO. A či on přiletí tak, jak to popisujete, začínám k němu mít trošku sympatie, no, že dře. Dře, strašně dře. On přistane a teď bodne do té kůže. Vnoří se, teď veme ten sosáček, tu tenkou jehličku, musí jako strašnou rychlostí, protože samozřejmě no, bezpečí stále hrozí. Hned po něm jdu, no. Takže musí hroznou rychlostí najít mezírku, vypustit trochu krevního rozpouštědla, aby se tam nezačaly hromadit krevní destičky, aby to měl furt tekutý. Ještě případně jemně trochu anestetika, abyste to nepoznal hned. A... On mi dá anestetiku? Zlehunka. Čili on mě neří očku a pak si mě vybere? Ten, ale hra, tak není, to na něj vydá úplně jiný svět. No. Komár to... hrdina doby vydá, v podstatě. Vydá. Kam jste se posunul v hudbě? Máte pocit, že jste se taky někam posunul? Tak já jako věřím vlastně, že jo, ale to je jako nejméně jistý. Jo, ale jako ze svého vnitřního pocitu, když se tak na to podíváte, tak jak byste to odlišil od toho, co jste dělal před 10 lety? Tak já myslím, že jsem jakoby pravdivější v té práci, to znamená, že vlastně ne, že bych jako vyjevoval nějakou pravdu jinou než pravdu o sobě, ale vlastně, že se tam dostalo víc té upřímnosti do toho, do té interpretace. Věřím, že jsem se zpřesnil, že vlastně jsem víc a víc na té mřížce, která znamená tu strukturu. A věřím taky i tomu, že jsem do jisté míry jako stručnější v té interpretaci. Ale to je nejvachrlatější ze všech těch věcí, o kterých jsme se bavili. Já vím, no a tak to je logický, že jo, tak je to určitý abstraktum, muzika. A vy teď chystáte, že jo, teď budete mít koncerty zase s Jarem, ne? S Jarem už je skoro máme hotový a s Illustratosférou teď pojedem. A to vaše, vy máte tak komplikovaný názvy těch vážek i ty kapely. Illustratosféra, no. Tak... Stratosféra není, ale vy máte Illustratosféru. No. Jako ilustrovaná sféra. No, tak ilustrovaná no. Sféra. No tak zaspíváte nám tady? Zaspívám. Tak se budeme těšit. Dan Barta! Smiling face and laughing eyes, but she keeps on telling him all those lies. Why she expect him to believe, honey, ain't that naive? He said, baby, I got my eye on you, 'cause she does all the things he wants her to. He said, stop your crying and dry your tears, I am there way behind these. And she can throw him left, and she can throw him right, but where was she last night? Beating round the bush, he wishes he knew what's on her mind, why she's being so unkind. Remember those nights they spent alone, talking on the telephone. Thoughts of her going through his brain, told him that she felt the same. She said that she loved him too, he said, tell me who was there with you. And she was talking bees, and he was talking birds, and he was down upon his knees, beating round the bush. Hee-dee-dee, baby, diddle-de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 e-d
if this, this, that, it, that, bop, the bop, baby, if you skip that, put up a lot and do it right, baby. She's the meanest woman he's ever known. Stick and stones won't break his bones. He knows what she's looking for. She's eating that cake, she wants some more. He's gotta give her just one more chance. Try to save their romance. He's got everything he's gonna do. The rest is up to you. And she can turn it up, and she can spit it up, or let it all hang out, beating round the bush. She did even that baby to the lady, did even that baby to the long. He did even that baby to the lady, did even that baby to the rover was last least, let's let her rub that baby, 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 boot. Robert Barta. Dan Barta a Robert Balcar. Ale musím vám říct, bylo to samozřejmě krásný, jak jinak u vás, ale když vás takhle člověk vidí trošku v siluetě a ty pohyby, je to trošku váška. Možná, že je to krásný, no? Je to krásný.